dáme si... Vítám vás u speciálního videa top 5 faktů, prostě špatný PvPčku. Jenom jak nám začne mapa, tak vám to všechno vysvětlím. A první fakt je, že vlastně vy nevíte, kam zasahovat. Což je první chyba v PvPčku. První rada. Do hlavy, tak 3 hity. Pak pár hitů do břicha a je to. Je to všechno úplně snadný. Koukněte se, tady Masen, prostě mu udeřte párkrát do hlavy, což hitujete na vzdálenost hodně jako bloku, pak ho udeříte do hlavy. Easy. Čtvrtý fakt si řekneme až ve hře. Další, když hrajete ve Krystalu a potřebujete mít dobrý PvPčko, tak nejdřív miner a pak farmer. Pomůže vám to a já to takhle dělám furt, takže snad vám to nějak pomůže. No tak ale já když nemám coiny. Další fakt. Musíte mít hlavně coiny, když to chcete mít. Kdo je začátečník, tak aby se koukl, kam zasahovat hlavně. Hodně coinů se vyděláte na Bedwarskách. No, Myslím, že jsou tady Bedwarsky, ne? Jo, jsou. Počkej. A je to